pohledem, díval jsem se na tebe a strkal jsem si ruku. Jen tak do kapsy, aby si myslela, že to něco má. Možná, že si pochopila, že to bylo kvůli tobě. A pak si se otočila, šla si ode mě. Šla si ode mě. A pak jsem tu ruku zastrčenou v kapse rychle z kapsy vypal, rychle z kapsy jako rychle z kapsy ven, aby si nemyslela, že mi o to jde. Že mi o to jde. Díval jsem se na tebe a cítil, že v té ruce mezi prstama a taky dlaní asi něco je. Něco se tam přilepilo, takovýho matlavýho. Něco se tam přilepilo.